Vřelé díky, mladý muži. To nestojí za řeč. Otče, odkud přicházíte a kam se ubíráte? Jeho veličenstvo císař dynastie Tang mě vyslal do západního ráje. Co? Jste tady z říše Tangů? Já jsem taky obyvatel té říše. Jsem Liu Pocin. A tady v horách lovím. Oh, nebýt vás, byl bych moc špatně dopadl. Nevím, jak bych vám poděkoval, pane. Ale jděte, otče. Prosím, vemte si čaj. Tady jste na hranici říše Tangů. Ano? Jistě. Támhle té hoře před náma říkají hraniční. Zítra brzy ráno vás doprovodím. Než se nadějete, budete za hranicema. Překročím konečně hranice. Da chen Kuo Fa San Zang, zai Xi Tian Ling Shan Da Lei Yin Si, Wo Fo Ru Lai Zhi Chu. Di Zi Shi Wan Ba Qian Li. Yu Di Ci Qu. 山遥路远, 日久年深, 玉帝, 饮下这杯酒, 宁爱本乡一年土, 慕恋他国万两金啊。 Prosím, můžeme jít. Ano. Otče, ano? To je hraniční hora. Zde už končí říše Tangů. Odpusťte, dál nemohu jít. Chápu, mladý muži. S Bohem a děkuji vám. To nic. Pojď.
Mějte se dobře a úspěšný lov. Přeji vám hodně štěstí. Haló? Důstojnosti? Otče! Haló! Otče! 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 Tady! Otče! Otče! Jak to? Jak to, že jdete až teď? Budu vás chránit na cestě pro posvátný písma. Poslyš? No? Jak můžeš vědět, že jdu pro písma? Otče, já jsem velký světec rovný nebi, abyste věděl. Řádil jsem v nebi a tak mě před 500 lety jednoduše Buddha zaklel do téhle hory. Aha. Podle bohyně milosti jsem váš žák. Je tu drobný problém. Zdá se, že pouhýma rukama... A? Tě... Že pouhýma rukama tě ze skály nedostanu. A, na rukou nezáleží. Vylezte na vrcholek. Hlavně sundejte ten hadr, co je nahoře. Vyletím jako šipka. Budhova pečeť je tamhle vpravo. Lezte opatrně! Už to bude! Schovejte se! Pozor, už vyletím! Otče! Učiteli! Otče! A otče! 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 Děkuju vám, konečně jsem zase venku! Povstaň! Učiteli! Co je? Aha. A? O, můj Buddho. Co? Ach jo, učiteli, pod horou těch 5 prvků jsem byl víc jak 500 let zakletej. Jak se jmenuješ? Já? Prosím, Sun. Celým jménem Sun Wukong. Věříš, že mi připomínáš potulného mnicha? Potulného?
Víš, co dostaneš? A? Nové jméno. Co? Třeba Tuláček. Bereš? Tuláček. No tak jo, Tuláček, sun, to je hezký. No, sedněte si, no ať jedem. Nesedat, a chodče. Prosím. Tuláček Sun Wukong. Jsem Tuláček Sun Wukong. Jdem, učiteli. A? Šup, šup, přidejte, otče. No tak, a? Přidejte. Rychle. Sune! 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 Co je, otče? Zde mě máte. Promiň, kam jsi vlastně poděl? A vůbec nikam, zkoumal jsem cestu. Jsi vedle mě a najednou zmizíš. Já potom stojím a nevím, co se za děje. Za to může ta kobila, je na mě příliš pomalá. Sune! Otče! Otče! Hop! Co je? Otče! Sune! Sune! Jeď! Sune! Su... Otče, to je vůně! Sune! Prosím, berte! To je něco! Co? Otče, je tu můstek! No, pojďte! Moment, prosím. Dejte pozor. Prosím vás, no? Tak, a je to. Sune. Co? Ale co kůň? O, maličkost. Sune. Otče, jen klid. Vy jděte pomalu a já půjdu napředhledat nějaký jídlo. Co? V životě bych nevěřil, že můj nový učedník dovede tak létat.
Otče, co se děje? Tygr! Kuk? Věřil bys, že jsem takový kousek neviděl víc jak 500 let? A? To máš! Co je? Sune. Co? Kam se poděla ta podivná tyč, se kterou si bojoval? Ta tyč? Otče, to je přece má prací tyč. Zvětšuje se, ale umí se taky zmenšit. Právě teď jsem si z ní udělal malinkou jehličku. Pozor, otče. Jak to, že ten tygr stuhnul na kámen, jakmile tě uviděl, Sune? Co? Otče, nejenom tygr, ale ani drak vám se mnou neskřiví jeden vlas. Já mám totiž zázračnou moc. Nefritovýmu císaři jsem seděl dokonce na trůně. Zabít tygra je maličkost. Hop. Sune. Otče. Ne. Pozor, ať lidi nevidíš. Hej, dědo, pojď sem. Už jdu. Vzácný muži. Kdo jste? Nemějte strach, my jsme... Nebojte se nás, přicházíme z východu, z říše Tangů a putujeme pro posvátná písma. No a... co? Co ta opice? Putuji do západního ráje a on je můj průvodce a učení. Prosím, račte otevřít palác. Ano, otevřím. Ne. Pojďte, otče. Prosím, vzácný otče. Otče, vy nezapřete říši Tangů, ale on je... Já se ti nezdám, co? Ne, zdáte, vzácný Sune. Pane. Vy asi dětku nevidíte? Jestli chceš něco vidět, jsem velký světec rovný nebi. Vzbouřil jsem se proti nebi. Byl jsem ve skále přes 500 let a tebe znám už jako kluka. No. To je teď legrace. Račte dál, otče. Otče, prosím, jděte. No, prosím, jeste. Teď já, dělej. No, ukáž. Je to dobrý, co? Otče, prosím. Ne. Sune, no to. Promiňte, jakého věku jste se dočkal? Letos mi už bude 83. To je požehnaný věk. Ano. Mohl by být pravnukem mých prapraprapravnuků, že? Ale Sune. Ne, to je velice moudrá řeč. Můj dědeček ten říkával, že hora před řadou let sletěla z nebe a že zasypala zázračnou opici. Je pro nás velké štěstí, že jste ji zachránil a že je zase tady na světě. No, to byla řeč. To musíte uznat. Sune, to přece... Jdeme.
ne? To bych nevěřil, že umíte šít, otče. Je dost chladno. A ty si lehce oděn. Tato tygří kůže tě bude dobře chránit před zimou. O, to je pro mě? Je moc pěkná. Promiňte. Děkuji. Děkuji. Opravdu krásná kožička. Teď vypadáš jak poutník. Co je to, otče? Jdu se mrknout. Kdo to křičí? Pomoc! Jeď! Stát! Sune! Co tak připomíná draka? Zřejmě pohltil vašeho koně. Ovšem je možný, že se kůň schoval. Ale... Bože, ale jak... Jak půjdeme dál bez koně? Ty... Pořád si říkal, že všechnu divokou zvěř skrotíš? A teď si najednou nevíš rady. Otče, tak já se půjdu utkat s tím gejzírem. Ty jsi žalov, vrať nám koně! Přišel ses prát? Postřeh! Bise! Ty bídná opičí zrůdo! Thank you.
Cože? Co je? Ke mně! Jo. To byl on, co nám zabil kamaráda. No? A tak co vy, hloupá bando? Už jste si tady nakradli dost? Teď je zase řada na mě. Rozdělíme se, a? Ty malá chlupatá mrcho, ty se chceš protivit králi zlodějů? Na něj! Jak už jste se předvedli, teď se pro změnu předvedu já. Sune. Aha. A můj Buddha. No tak co, aha? Pojď. A to máš. Ne, Sune. No tak. Pomozte, otče, zachraňte nás! Nesmí zemřít! Když myslíte, tak ne. No. Zemřel? Můj Buddha. Ty! Blázne! No co? Ty jsi mu ublížil ve chvíli, kdy žádal o milost. Kuk? No. Učiteli, ten zloděj byl padavka. Já se o sotvo odknul a on jak leklá ryba. Můj Buddha, odpust mu, prosím. Sune! Sune! My, buddhisté, musíme znát slitování. Víš si vždycky rady. Pravda je, že si je zahnal, ale... Ale nemáš je být hlava nehlava, až přestanou dýchat. Co? A kdo byl koho do hlavy? Vy jste to neviděl? Měli dostat oni nás, co? Sune. My máme spíš zemřít, než napáchat zlo druhým. Víš, kolik jsi najednou utratil životů. Jak chceš být nadále mnichem? Cože? Něco vám řeknu. Když jsem vládl ještě před lety nahoře bujných květů, odepsal jsem plno živejch. Ale jedno vám řeknu, nikdo mi to nevyčítal. Jak chceš jít do západního ráje, když jsi nepoučitelný? Promiň, ale to nechápu. Myslím to s tebou dobře. Poctivě se snažím vymítit zlo všude, kde se objeví. A mám za to slyšet výčitky? Kašlu na váš ráj! Sune! Důstojný otče! Vraťte se! Otče, co budem dělat? Tak na zdraví. Doslechl jsem se, že velký světec doprovází mnicha Tripitaku. Co ho najednou přivádí ke mně? Puknul bych vstekem. Brušel na mě, když jsem zabil pár zlodějů. Naštval mě a tak jsem se na něj vykašlal. Chci se vrátit na hru bujných květů, proto jsem se zastavil tady u vás, sousede.
Otče! Důstojnosti! Důstojnosti! Běžte raději dovnitř. Mějte se dobře. Důstojný otče! Když půjdete teď sám, tak budete muset dávat ještě větší pozor. Nemějte strach, budu opatrný. Opatrně, otče. Díky, chlapče. Dědo. Důstojnosti! Potká-li vás něco zlého, přijďte prosím do mojí chýše. Velmi rád, dobrý muži. Dračí králi, no, dej si ještě ne, trochu. Ne. Ne? Pojďte sem, rychle. Co je to za obraz? Jak to, že mu podává jen jednu botu, co? Ten obraz znázorňuje vévodu Chuanš, jak sedí na můstku, upustil třikrát botu. A ten Chang Liang byl tak slušný, že tu botu třikrát zvedl. Ten příběh je známý jako trojí podání boty na můstku. Když vévoda Chuanš viděl, že mladík je slušný, začal ho učit válečnému umění. Chang Liang posílil dynastii Han. V týlu vymyslel skvělý strategický plán, jimž zajistil vítězství. Má neobyčejné zásluhy. Svědče. Svědče. Co? Kam běžíte? Nahoru bujných květů. Jsem král krasavec. Ale svědče, moc vás prosím. Jo? Neopouštějte svého učitele. Vám se to řekne. Svědče. Dej. Svědče, odkud máte ten nefritový přívěsek? Je prostě můj a basta. Ach, nezlobte se, svědče, ale ta věc pochází z mého dračího paláce. Cože? Takže ty jsi, dětku, střežený s démonama. Ale co to má znamenat? U řeky Orlího smutku sežrali otci koně. To byl synovec, co odpikává trest. Kdo? Váš synovec? Svědče, co? Hračte. Víte, je to syn mého třetího bratra, krále západních moří. Ten přívěsek jsem mu dal já, když se ženil, jako svatební dárek. Ano, jenže ten chlapec přímo při svatební noci způsobil zde v paláci zmatek. Ano? Princi? Thank you.
Dál nehodlám čekat ani chvíli. Proč se chcete dostat touto cestou nahoru? Zapomněl jste na někdejší city. Ne, drahá. Ty couro! Zničil svatební komnatu a nechal uhořet perlu zářící noci, kterou mu daroval nefritový císař. Porušil nebeské zákony a byl poslán píkat do řeky orlího smutku. Už to chápu. Píká, ale neměl se žrat koně. No nic, půjdu si to s ním vyřídit. Děkuji, vzácná ženo. Důstojnosti, odkud jdete a kam máte namířeno? Přicházím z východu, z říše Thangu a putuji do západního ráje. Buddha sídlí daleko na západě. Až v klášteře Hromového hlasu. Asi 108 tisíc mil odtud. Jak to, že jdete bez žáka? Nedávno jsem jednoho žáka přijal, ale dnes jsme se povadili. A tak mi utekl zpátky. Aha, tak je to tedy. A
Já bydlím na východě. Třeba se někdy potkáme. Otče, vidíte? Chci tu čapku darovat vašemu učedníkovi, a? Ale když já už ho nemám. Jistě se k vám vrátí. Klaním se, vznešená bohyně milosti. Ještě vám, otče, povím tajemství svíracího kroužku. O, díky, paní. Hajt. Pamatujte si ho. Jestli vás žák neuposlechne, stačí na něj jen pomyslet a on se neopováží vám spěčovat. Otče? Sune. O? Kam jsi mi to utekl? O? Otče, byl jsem u dračího krále. Zapít tu hořkost. Tak ty si zapíš hořkost a já žízním a hlady umírám. Nenechám vás umřít, něco seženu, jo? Ne, to nemusíš. Jak to? Ještě něco mám. Jo? Tam v ranečku. A, tak to seďte. Prosím, jeste. No tohle, to je ale krása. Otče, to je nádherná čapka. Ta je jistě pro mě, že? To ano. Sune! Sune! A? Sunecká ti. Ta čepice mi nesedí. Na to já se vám vykašlu. Ale to... Otče, vy mě chcete ublížit? Co? Sune, slib mi, že ode dneška budeš poslouchat. Ano, budu. Ano, budu. Buď pozdravena, bohyně milosti. Díky, bohyně, za záchranu synovce. Synu, měj na mysli poručení bohyně milosti. Ochraňuj Tripitaku na jeho cestě. Buďte klidný. Já už jsem nevěřil, že budu zachráněn. Teď
když jsem dostal rozkaz, mohu přísahat, že jej splním. Chci chránit ctihodného otce a být jeho průvodcem. Dobrá. Otče, prosím vás, zbavte mě toho kouzla. Sune. Otče, prosím vás, prosím. Řekni, že nikdy nebudeš vzdorovat. Ne, už nikdy. Přísahám, přísahám. No tak, vstaň. No tak, vstaň. Otče, řekněte, kdo vás to naučil? No? To zaklínání mě naučila bohyně milosti. Co? Bohyně milosti? Já si odskočím. Počkej. Sun Hokungu. Poslyš, co si na mě vymýšlíš takový věci, ha? Sune. V dobrém úmyslu jsem dovolila Tripitakovi, aby tě vysvobodil ze zakletí hory. A ty jsi ani nepoděkoval. Počkej, ty jsi mě zachránila a já mu tady za to dělám sluhu, tak jsme si jaksi kvit, nechápu, proč jsi na mě vymyslela tohle. To je od tebe pěkný podraz. Prosím tě, buď tak hodná, budu poslouchat, když mi to sundáš, jo? Co? Budu se ti klanět, chceš? Ten kroužek tě má skrotit, je to nutné, protože jsi moc vzpůrný a nevychovaný. Poslyš, když už ho musím doprovázet, tak mi dovol lítat si v oblacích. Jinak se na něj vykašlu. Opice. No? Nech těch drzostí. Již jednou si vyvázl z pohromy, kterou seslalo nebe. Teď už končí radovánky. Budeš pracovat a pak tě za to štědře odměním. Co? A jak? Budu vám na blízku. Já? A v nouzi vám pomohu. No tak... to... Pojď ke mně. Daruji ti 3 vzácné vlasy. Tak jo. Každý z nich má kouzelnou moc. Umí se proměňovat. Dokonce život mohou vrátit. Otče, může mít. Poslyš, potřebuju koně. Sežral mu ho bílý dráček u řeky. To nic, to je maličkost. Klaním se, vzácná bohyně. Nemusíš. Svému pánovi se jdi poklonit. Ano. Klaním se, můj učiteli. Povstaň.
出发，又出发。